Čauky, mňauky, koťátka. Vítám vás u dalšího videa a dneska tady máme další video z Brawl Stars. A dneska přibyl, pokud se nepletu, El Atomico. Nevím, jestli teda dneska přibyl, mám pocit, že jo. V době, kdy to vidíte, tak už je to stejně třeba dva dny, nebo možná týden. Každopádně, já popravdě věděl jsem, že ten skin si určitě koupím, protože pro mě je 10 000 star pointů nic, když mám 60 000 star pointů, jo. Ale to se mega líbí, jako má za sebou ten poison, to jsem opravdu netušil, že bude mít. A líbí se mi to jakože mega. Takže jsem se rozhodl, že se to dneska koupíme. Jakože to vidím, mám 64 000 star pointů. Proč se ptáte, proč si nekoupím třeba toho Gold Mecha Crowa, nebo Gold Mecha Boa, který tady momentálně není. Tak je to jednoduchý důvod, možná jsem divnej, ale mně se ty skiny tak moc nelíbí. Že jakoby... Asi kdybych měl 200 000 star pointů, tak si ty skiny koupím, jo, protože co s těma star pointama dělat, ale... popravdě i... Možná i ta Shadow Knight Jessie, kterou úplně nemusím, určitě o ní taky vyjde video. Nevím, jestli v nejbližší době, ale prostě si ji určitě někdy koupím, jo, protože 10 000 star pointů, fakt, jak už jsem říkal dneska jednou, to pro mě není úplně moc, ale jestli nebudu tryhardit bravko tak jako dřív a jestli mě bude Wi-Fi na takhle tak nevím, jestli budu dostávat 4 nebo 5 000 star pointů každou season, tím pádem nevím, jestli nakonec za chvíli nebudu někde na nule s těma star pointama. No je to v piči, vole. To doufám, že se nestane. Já taky, ale keci. Každopádně, nebudeme to asi zdržovat, jdem si ho koupit. 3, 2, 1, teď. El Atomico je doma, výborně. Jinak ten Mask Spike, já nevím jaký na něj mám názor. To je hrozně divný skin. To je hrozně divné, já to nechápu. Nebo jakoby... No, nechápu. Já nevím, proč si vybrali zrovna takové skiny. No, dobré, většina z těch skinů vlastně je i v pohodě. Akorát ten Sandy se mi úplně nelíbí, ten tady momentálně není, ten myslím, ještě ani není ve hře. A ten Spike, nevím, jestli se mi líbí nebo ne, ale je prostě hodně divný. Ještě jsem se chtěl povolit do jedné věci, můžete vidět, že tu mám True Gold El Prima. Možná byste si řekli, že když mám 40 000 coinů, mohl bych si ho koupit, ale... Já už jenom z jednoho důvodu si ho nekoupím, řeknu vám ten důvod hned. Tady máme normálního El Prima, jo, o tom se vlastně ani bavit nechci, takže to můžeme zase přeskočit. El Rudo Primo, to je pro mě hrozně vzácný skin, nebo jakoby pro mě, jo, pro vás ne úplně, pro mě je to cenný a vzácný skin, protože já jsem si ho kupoval v době, kdy stál 30 gemů, dnes pokud se nepletu stojí 80, a já si ho nesmírně cením, takže se s ním snažím hrát, protože prostě kolik z vás, nebo ne, že kolik z vás, jo, věřím, že těch lidí nebude nejmíň, ale prostě ti, co to máte, neříkejte, že se necítíte celkem cool, když jste si tento skin koupili vlastně ještě v lepší ceně, než kdyby byl ve slevě, protože 80 gemové skiny, pokud se nebudou, stojí ve slevě 39, nebo v některých případech 49 nebo 59, jo, možná i 69 občas. Ale prostě já jsem si ho kupoval za 30, jo? Takže to je jedna věc. Jo? No. Pak další věc, o které jsem se hlavně chtěl bavit. Je tady pan True Silver El Primo. Extrémně lituju, že jsem si ho koupil. Jo. Ta cena coinů je totiž celkem přece jen velká. A já jsem to mohl dát do jakéhokoliv jiného brawlera. Mohl jsem to dát do Piper, Leona, Shelly nebo Ems. A já to dám prostě do El Prima, na kterého mám prostě nejvíc skinů. A ještě donedávna jsem plánoval, že si koupím ještě El Browna. Já už ho ani nevídám v shopu, já nevím, jestli oni ještě vůbec jsou. Když stali Leon, myslím, toho mám i dneska. Nemám, no, tak jsem čur. Díba, já jsem ještě ožralý, bo já nevím, co dělám, vole. No tak včera jsem ho, myslím, měl, takže asi je neodstranili, ale prostě... El Primo je snad nejhorší možnost, co se mě týče. U koho jsem si mohl koupit ten skin. Pokud se ptáte proč, tak to byl
První skin, který jsem viděl, ten silver v tom shopu. Já jsem si říkal, jaká je to vzácnost, že si ho prostě koupím. Podle mě, pak se mi každý druhý den, v průměru jo, ne úplně doslova, ale nějak tak, nebo třeba co 3 dny se mi ukazoval v shopu ten nějaký silver skin na někoho jiného. Gold skin se mi si ten dnes ukázal poprvé, ale prostě... Já jsem si ho mohl v nejlepším případě koupit na Shelly nebo na Ems, protože Ems má málo skinů, ten nový nemám v plánu si kupovat, Shelly zas nemá nějak extrémně dobrý skiny, stejně jako vlastně Ems, jo, tak kromě toho novýho taky nemá nějak dobrý skiny, protože ona má vlastně mimo ten gold a silver jeden. A pak mě napadl ještě Piper, i když to asi úplně ne. Co si budem, El Primo je ta nejhorší volba. Ještě tam je teda Leon, ale na to bych měl v plánu někdy, až bude ve slevě, si asi koupit Shark Leona, takže to úplně nechci. A to True Silver El Prima teda lituju, protože z nejvyšší pravděpodobností bych si to normálně koupil na Ems nebo na Shelly. Takže o tom jsem se chtěl pobavit. Teď si selekneme El Atomico Prima. Jak se jmenuje? El Atomico nebo El Atomico? Jo, El Atomico Primo, bože. OK, nebudem to zdržovat. Co půjdeme? Půjdeme Duo Showdown, jo? To je jedno, já doufám, že se nám to nebude moc sekat tak, jako se to seklo před chvilkou. Hele, doufám, že ne, jo, protože já jsem momentálně sám doma, jo. Segre je venku, mamka je u babičky a taťka je v práci. A koho to zajímá? Koho? Koho? Nikoho! Takže, já bych tu měl být sám. Teda, ještě tady mám teda kocourka mého, jo, ale ten budu, chtěl jsem říct, že budu věřit, že mi na tu Wi-Fi les nebude, ale očividně na té Wi-Fi je. Opravdu, koko. Nebo já fakt nevím, co se děje, jo, já vám říkám, já mám v poslední době problémy s Wi-Fi a to mě mrzí nejvíc asi kvůli toho natáčení, samozřejmě i kvůli toho bravku, protože přece já jsem se vždycky snažil dělat i něco navíc, což se týče hrát Brawl, abych na tom videu nebyl úplně zanuba, což jsem ve finále i tak, ale prostě já nechci být úplný egoista, jo, ale nebudu dávat příklady, ale myslím si, že nejsem na tom úplně špatně, jo, on má 8 power, aha. Nejsem na tom úplně špatně, co se týče ostatních youtuberů. Jo, všeobecně nemusí to být vyloženě z naší komunity tiketskýho, ale prostě, no tak jsem chcípnul. Nemusí to být vyloženě z naší komunity, ale prostě si myslím, že já dělám něco, nebo že to prostě pušu. Ten obávám se, že taky nemá nejlepší Wi-Fi, jak jsem koukal, protože jenom debil by se na tom místě zastavil, nevěřím tomu, že by to udělal schválně. Takže asi tak. Doufám, že mě ta Wi-Fi brzy přestane srát, anebo že se nám zlepší. Já vám řeknu takovou story, jo. Já tohle video je takové kecací, nebo víte co, já zapnu hru, jo, ať nezdržuju zbytečně. Jsem si mohl zkusit druhou Star Power možná, že by mohlo být zajímavé, jestli by jakby, ne že doslova, ale není to ten stejný. No, budu neoměl skin podle mě. Takže já budu doufat, že, ne počkej, o čem jsem to mluvil. Já jsem na to zapomněl, já vám to tu napíšu, jo. No. OK. Tak a pojď. Aha, já jsem doufal, že do toho vběhne, ale zničili jsme ty 2 pavry. Takže jakoby no problém, víš co, máme 9 pavrů. To je super. Jo, jinak jestli jsem vám to tam nenapsal, tak to nejspíš znamená to, že jsem si na to během tohoto videa někde vzpomněl nakonec, jo. Úplně nevím, jestli si na to ještě vzpomenu. No hej, ale tak ty seš, proč bys kempil, jenom proto, protože máš tolik pavrů. Kamo, já jen tak ti řeknu, já jsem slavný youtuber, mám 23 000 odběratelů, právě točím video, budeš slavný, kamaráde, a nechci úplně, ať v tom videu kempím, jo, takže prosím se trošku snaž, ať to nejlépe vyhrajem, když máme těch 11 pavrů, jo, a to není úplná ostuda. Okej. Okay. A už jsem se chvíli lek, že mě třeba zabije, nebo tak něco, no co jiného by mi udělal. Showdown. Nice. Výborně, vypadalo to moc krásně, když nám ta Wi-Fi vběhla přímo do showdownu. Tak já nevím teďka, jestli to znamená, že mi v tom showdownu bude... Ježiš, chudáci. A to je šmejt. Já jsem si ho chtěl zabít meteoritem.
Och jo, no nevadí. Dobře, mohli bychom teďka možná zkusit něco jiného. Tak, a co by to mohlo být? Je, to jsem nechtěl. Jo, hej, není škoda. Jaká je mapa na hot zónu? No, to nebude asi nejlepší pro El Prima. Siege nebo hot zone bych dal, to si nemyslím, že moc hrajeme na videa, dáme Siege. Ne, já jsem chtěl dát, yes, dobrý. Chtěl jsem dát tu druhou Star Power. Mě zajímá, jestli to bude, já nevím, možná je to to, co jsem chtěl říct, že by mě zajímalo, jestli to bude jako Poison, a nebo že to bude normální oheň, nebo samozřejmě ne Poison, ale že to bude vypadat jak Poison, jo, jak on chodí a má za sebou jakby ten Poison. On to vypadá částečně jak Poison a částečně i jako Heal, jo, určitě je to teda Poison, tím jsem si jistý, ale vypadá to celkem podobně, jakoby. Už jenom z toho názvu, z toho Niku El Atomico jde jasně poznat, že to asi bude spíš ten Poison než Heal. Máme Siege Bota. Výborně. Ještě by to chtělo, ať má třeba to příštího a mohla, jo, to jsem nechtěl. Sorry! Dobrý, já už jsem se lez, že mě zabije třeba nebo tak něco. Žbůňk. A sakra. O, jo, aha, já jsem se nedíval na procento, no tak jo, to jsme vyhráli. Výborně, to byl rychlý Siege. A teď bychom třeba mohli dát ještě hot zóny, co vy na to? Jo? Ne? Ne, ne, no, tak jo. Tak dáme teda ty hot zóny. Nebo, co je na mapu v tom? Triple dribble, no dáme hot zone. Dáme ten hot zone, ten prostě brouble hrajeme vždycky, že? Tak tohle bude výjimka, taková dnešní, jo. Výjimečná výjimka. Hej, ne asi, víš, výjimečná výjimka. Ne, víš, častá výjimka, nebo já nevím. Oh. Já doufám, že vás to na to video neštve, ta Wi-Fi, jo, protože mě to celkem mrzí. Já nevím, jestli vy si to vůbec užijete tak jako dřív ty videa, když se mi to takhle bude sekat. Jakoby zrovna to dnešní video si troufám říct, že to je celkem i v pohodě. Ale jinak... On do toho běh. Škoda, že to nešlo vidět přes tu Wi-Fi. Doufám, že se to někdy nebude sekat fakt v extrémech, jako třeba teď. Hehe. Jo, výborně. Boom! Jo. Super. Ta B nebude úplně nejchytřejší, protože pokud se nepletu, nebo co si tak teď vybavuju, tak s tou Star Powerkou, to je zatím první hráč, kterého jsem trefila, trefil jsem ho hned dvakrát, takže... No, teďka už se teda vyhnul, by bylo divný, kdyby ne. Teď zkusíme jít na tamten, protože ta Bem by to měla dát, pokud nebude úplně blbá, navíc má ještě tu, že jo, tu retu. Tím pádem by to měla dát to s přehledem. Ach, já jsem si nebyl jistý, jestli tam dal bombu, normální etek, nebo tam nic nedal. Samozřejmě dával smysl, že tam něco dal, jo. Když tam něco hodil, tak tam asi něco dal. To dává přeci smysl. Já se obávám, že jsme to prohráli, protože oni si to drží dobře tamto. Je to hřiti. Nevadí. Hozout jsme teda nezvládli, ale já si myslím, že tohle video bylo dobrý, jo? Doufám, že se vám líbilo, pokud jo, určitě dejte like, pokud jste tady nový, dejte odběr, sdílejte, já se s vámi loučím a u dalšího videa čus.